poprosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Ale proč? Protože práce šlechtí. Tohle se mi ale povedlo. To bych rád věděl, co se ti povedlo. Povedlo se mi dostat tě z klobouku. A na chytřejší způsob si ovšem nepřišel. Tak už se nezlob. Já tě za to svezu. Bobku, přežil jsi to? Přežil, ale sáňky to nepřežili. Tak jdem pěšky, co se dá dělat? Hele, stavení, to je hotel, co pak to nepoznáš? Tak tam jdem, pojď, Bobe. To se ví, že jdem, tam budou mít pro nás určitě nějakou práci. Co tady pohledáváte, vy 2? Hledáme zaměstnání. Třeba u lanovky, nebo tak. Všecko je mimo provoz. Nejen se rozhlídněte. Co pak tu nejsou lidi? A lidí je plný hotel, ale bojí se ven. A proč? Co pak tu straší? Máme tu Yetiho. To jako sněžního muže. Ten je přece v Himalájích. No, nejspíš se sem datoulal. Musím jim zas připomenout, kdo je tady pánem. Tak jste to viděli, co umí, že jo? Dělá to ze steku a nebo z dlouhý chvíle. A to je tam nahoře úplně sám. To se ví, že sám. Třeba by potřeboval kamaráda, nebo spíš kamarádku. Aby přišel na jiný myšlenky, že jo? Kde jí ale vzít? Sněžný muž přece potřebuje sněžnou ženu. Tak mu ji uplácáme ze sněhu. No, na to vám ovšem nenaletí. No co? Zkusit to můžem. No, hory jsou moje, sníh je taky můj, jen ať si někdo něco zkusí. Panstvo, varuju vás, nejezděte. Ti 2 králíci taky šli, nic se jim nestalo. Králíci mají ochranné zbarvení, no pochopte to přece. Tak vy si nedáte pokoj, že ne? Já vás proženu. Bobe, slyšíš? Sněžný muž zase řádí. A my tu sněžnou ženu pořád ještě nemáme hotovou. To se nedá nic dělat, když má vypadat k světu. Vidíte, tak to chodí, když se neposlouchá. Myslím, že se nám povedla. Co říkáš, Bobku? Dělali jsme, co jsme mohli. Hlavně, aby se líbila jemu.
Haló, hej, pane sněžný muži, něco pro vás máme. Ten má ale tvrdý spaní. Kuzo trochu požimrá. Zkus to ještě jednou. A proč to neskusíš ty? No, ty jsi na to šikovnější. Když myslíš? Co je? Co je? Pozdravuje vás sněžná žena, paní Sněhuléna. Kdo to mluví? Moc se jí líbíte, máte za ní přijít. Ale kam? Dolů pod les. Už běžím! To jsem zvědav, jak to dopadne. Dopadlo to zřejmě dobře, protože od těch dob zas bylo v horách rušno a veselo. A králíci se šťastně vrátili do svého klobouku.